Já žiju, to byl Jensen, já jsem, kde jsem, Sice nevíte, kde tu najdu Zoom? Oni se píče, nevíte, kde tu Zoom? Ale to píče. Takže lidi, doufám, že se vám tyto videa líbily. A já jsem hrál Xtreme, slepý, co to hrála, hrál to a vyučila pilota a tak toho, co to dostilo. Mílo díle, takže čau. Čau, ty lidi. Jo, mluvám se, že jsme hráli pravdu.